Ahoj, všechny vás zdravím opět u nového videa. Já jsem sice dneska chtěla natáčet úplně něco jiného, ale zrovna se stal takovej fascinující příběh přímo mýmu manželovi a jeho rodině, když jsem se rozhodla, že tento příběh s vámi budu sdílet. Tak je to trošku tragický příběh a opravdu jsem se rozhodla to s vámi sdílet, protože co se mi ptali, jak žiju v Egyptě nebo co tady prožívám, tak z toho důvodu jsem se rozhodla, že vám to řeknu. Nicméně si myslím, že na tento příběh budou asi hodně negativní komentáře, ale jak jsem řekla už předešle, nikdo z nás si rodinu nevybírá a ani můj manžel ne, bohužel. A na druhou stranu tyto zkušenosti vám málo kdo řekne. Většinou tyhle příběhy zůstávají v rodině nebo se snaží skrývat tyto příběhy a proto si jen tak nedozvíte. Ale jelikož já jsem přímo u zdroje, tak proč se s vámi o to nepodělat nakonec. For the first time of my life, I know who I am. My heart belongs to no one but Egypt. It's because of their poetry of life and freedom. Takže to se stalo, bylo to, že včera, když jsme večeřili, 7 hodin večer, tak najednou můj manžel dostal telefonát od jeho mámy s tím, že jeho máma a jeho teta mu volali ve stejný čas a když se teda zvednou, tak mu řekli, že jeho bratranec se těžce zranil v práci a že je v nemocnici. No a to je takový pravidlo v Egyptě, že když někdo nemocný z té rodiny, i vzdálenější rodiny, tak prostě okamžitě se všichni seberou a jdou ho navštívit. Navštívit i způsobem, že mu přinesou nějaké věci, jestli něco nepotřebuje, nějaké jídlo a v případě i za něj zaplatí poplatky, aby vůbec v té nemocnici mohl zůstat a tak dále. No a tady šlo o to, že rovnou mu teda teta řekla, že jeho bratranec bude potřebovat operaci. Upřímně jsem zapomněla operaci, čeho to se omlouvá, nicméně si pamatuju tu částku, že se bavili, že ta operace bude stát kolem 20 000 egyptských liber. Což není zrovna tak malá částka, a nicméně tam jde o to, že jeho bratranec, on má 2 sestry a 1 bráchu a samozřejmě, že má otce i matku, ale jeho otec je velice těžce nemocný a prakticky umírá, takže se celá ta rodina domluvila, že to tomu otcovi neřeknou. A že se teda složí na to sami a že to zaplatí. Takže samozřejmě poprosili mýho manžela, aby nějakou částkou přispěl. Což je v této situaci samozřejmě. Každý se opravdu skládá. Můj manžel si dal peníze, odjel do nemocnice s jeho matkou a s jeho tatou. A už byla půlnoc, nikdy nebyl můj manžel. A tak jsem mu zavolala, kde je, co se děje. No a on mi řekl na to, že zrovna teď nemůže mluvit, že jsou v té nemocnici s nima policajti a že mi potom všechno vysvětlí, až přijde. Dobrý. A už jenom to, že tam byly policajti, to mě fakt jako zaskočilo, zarazilo. Ale dobrý, čekala jsem na něj, až teda přijde a řekne mi, co se stalo. Když teda přišel, což bylo asi ve 2 ráno, vlastně popisoval teda, co se všechno stalo. No a šlo o tom, že ta sestra toho bratrance, protože samozřejmě, jak jsem už zmínila, že to tomu otcovi neřekli, co se stalo, tak ona byla ta, která obvolávala všechny příbuzní, aby se tam sešli. No a to se nelíbilo jednomu strýci, který je prakticky nejstarší a je to bratr mý tchyně. Ono ty příbuzenské vztahy budou taky trošku komplikovaný, tak se fakt snažte soustředit se mnou. No a on jí v té nemocnici začal nadávat, a dokonce jí i uhodil, dal jí prostě facku, ale tak velkou facku, že ona vlastně spadla na zem. Jenže v tu chvíli přišel její bratr. Ano, ten bratr toho bratrance, který prostě je v nemocnici. No a on to viděl. No a té Egyptě to je opravdu velká urážka pro tu rodinu. A navíc já tu holku znám osobně a je to strašně milá slečna, a je kolem 20 let a je velmi slušná, takže nebyl i z mého pohledu důvod, aby někdo mlátil. A tady opravdu strýc by neměl nikdy mlátit jinou dívku z jiné rodiny. To se prostě tady nedělá. No ale on počítal s tím, že její otec je nemocný a její bratr jeden je v nemocnici, že jo, druhý tam není, takže prakticky může vynadat a dělat si s ním, co chce s tím způsobem. No a šlo mu to, protože ten její bratr druhý právě přišel v ten moment, kdy on jí tu facku dal. Jenže ten její bratr je známý tím,
že je na drogách většinou. Většinou času on je na drogách, setkává se s takovými pochybnými lidmi. A tudíž on, jelikož i v tuhle dobu bohužel byl na těch drogách, něco si určitě vzal, no tak on toho strýce napadnul a mlátil ho takovou dobu, že ho skoro skutečně zabil. V tu chvíli... No jenže když se všichni teda se běhli k ním, aby je rozdělili, aby zachránili situaci, tak to se nestalo. Ten bratránek, který byl nemocný a ležel v té nemocnici, tak on zřejmě byl asi taky na drogách, na spoustu měcí a všeho, aby usnul a on stejně neusnul, ale samozřejmě slyšel, co se stalo. Byl prostě nadopovaný těma lékama, tak i on stál z toho lůžka a šel teda k ním, k tomu strýci, že se k tomu soupoji přidá a i on ho teda šel vyložit nějakoby zmlátit. Jenže on jak byl připojený k něčemu, jakým přístroj byl připojený, tak ten přístroj samozřejmě rozbil, začal krvácet, teď dostal záchvat, takže všechno začalo rozbíjet a prý i údajně tak měl velkou televizi, takže vzal tu televizi, vytrhnul z té zdi. A navíc ostatní lidi, co v té nemocnici byli, tak se snažili zastavit, takže zranil i je nakonec. A jenomže, protože to byla soukromá nemocnice a ne státní, tak samozřejmě oni si to nenechali líbit, takže zavolali ty policajty, kteří to přišli prošetřit, co se vlastně stalo. No a náš strýc teda, který byl opravdu hodně zmácený, tak rychle utekl, proklel celou rodinu. Se měli zastat jeho, jako nejstaršího člena té rodiny, ale mohl pochopit, že všichni byli proti němu, protože se zastávali prostě dívky, slušné dívky, která do toho spadla prostě nevině. No, on se teda dozvěděl nakonec, proč ten strýc vlastně ji uhodil. No, protože on nechtěl, aby nikdo z té rodiny přišel za něma, protože on jim údajně ukradl nějaký peníze, tak to chtěl jako by nápadně vrátit. Ale tím, že tam byla ta jeho rodina celá, tak bohužel prostě neměl šanci, jak ty peníze nenápadně vrátit jim. Co se týče těch samotných peněz, tak nakonec tu operaci za toho bratrance zaplatila firma, ve které on pracoval, protože úraz se stal v jeho práci, takže to bylo pokrytý, takže z naší jakoby, rodiny, nebo z manželí rodiny, nikdo nic nakonec neplatil. Ale ovšem, už se tam nepočítali ty věci, které samozřejmě on rozbil, nebo ty lidi, který on poškodil. No a tohle je všechno ještě ve vyšetřování, poraz to bude projednávat a dokonce i ten bratranec a ten strýc nakonec budou oborova k soudu. Ne, že by oni sami chtěli, to ne, ale ta nemocnice je teda udala, že jo, jelikož tam byl už policajti a fakt se jednalo o zločin, tak z toho důvodu opravdu to došlo do té míry, že se musí potkat teďko už u soudu. Samozřejmě můj manžel a jeho máma, je moje tchyně, jeho sestry z toho byly všichni špatný, tak se jim snažili volat, snažili se to všechno jakoby domluvit, aby se usmířili ty rodiny, aby jsme si zase navzájem pomáhali, jak to bylo do teďka. Ale ten strýc to prostě radikálně odmít a řekl, že teda už s náma nechci nic společného. To se omíkal ten bratranec, no, o jeho strýci, že nechci to strýci nikdy už vidět. Takže pořád se to řeší, vím, že pořád se to bude mluvit, dokud nějak se ty rodiny usmíří, i když tady v tom případě já to vidím celkem nemožný. Ale mě zarazilo to u mýho manžela, že vlastně poprvé v životě opravdu on jakoby seděl a fakt přemýšlel, co to vlastně má jakoby za rodinu, jak se tady to mohlo stát. Protože ten z ty věci si většinou stávají rodinám, řekněme, který nejsou tak sdílený, ale z manželí rodiny mají všichni univerzity, všichni jakoby jsou na vyšší úrovni, takzvaně, momentálně už teďko. Bylo vidět, že to opravdu mrzelo, hlavně on s těma bratrancema i vyrostl od malička, takže jsou na sebe opravdu napojený. Akorát bohužel tyho bratranci šli trošku špatnou cestou, ale i tak. Můj manžel vždycky se jim snažil nějak pomoct, pokud to jde. No ale tady to byl takový konflikt, že prostě nikdo neví, jak z toho ven. Takže to se budu dít, vás budu informovat. Jen je opravdu přišlo zajímavý vám to sdělit. Protože opravdu, jak jsem říkala na začátku, tyhle informace vám většinou nikdo neřekne, co se děje ve vnitř v té rodině. Tak já děkuju za to, že jste mě poslouchali až do konce a uvidím se příště s něčím lepším.